Tak a teď bude improvizace, neboli freestyle. Protože základem úspěšného tanečníka je freestyle, je freestylovat. Takhle by to bylo řečeno. A kratičkou ukázku freestylu pro vás připravili Kristýnka Hubálková, Agáta Stejskalová, Denča Domeová, Sandra Nováková, Verča Stýblová, Šárka Lanhausová a Kristýna Běliková. Je to jejich první vystoupení, takže jim držme palce a pořádně je podpoříme.
další ještě takový jako freestyleový battle se to jmenuje, jo. A já jsem se teď rozhodla, že si tady ten battle trošku uděláme. Vyberu 2 holčičky, tak tak, tady, takhle vy. Tak, pojďte naproti sobě, jo. Takhle. Tak. A ty uděláš nějaký cvik a ty na to potom odpovíš, jo? Takže. A teď ty. Něco, pojď, dělej. Hezky, tak. Pojďte sem, ještě teda se vás něco zeptám. Freestyle, koukejte si takhle na rodiče, na maminky, na babičky, tak. Jestli trénujete freestyle jako na tréninkách, nebo se někde sejdete u někoho doma v obýváku, každá si nacvičí něco sama a pak to spojíte dohromady. Na tréninkách, jo. A hudbu si vymýšlíte taky sami? Vymýšlejí trenérky. Trenérky, jo. Ale doma určitě si taky trénujete, že jo? Pustíte hudbu na plný pecky a tancujete si. Co? No, to je jasný, abyste z vás byli pořádný freestylistky, že